Dominika a dneska tady mám další díl po nějaký trošičku delší době ze Slime Rancheru. Ano, nebojte, nepřestal jsem s touto sérií jenom po prvním díle, jenom kvůli tomu, že to mělo možná trošičku méně views, než jsem očekával, nicméně i tak jsem se rozhodl, že tu v té sérii budu pokračovat, prostě já si tuhletu sérii chci odehrát s váma a prostě já si myslím, že to bude fajn. Pro lidi, kteří to bude bavit, stejně tak jako mě, tak to bude super série, aspoň doufám v to a dáme se dneska na to. Nicméně dneska, lidi, já vám musím na začátek říct, že jsem udělal dost velký progres v mém světě, který jsem hrál jakoby v pozadí videa, ne v tom světě. Já jsem hrál asi 4 nebo 5 hodin prostě za kamerou a prostě úplně jsem přišel na nový věci, hrozných věcí jsem přišel, jo. Musím vám říct, že vím hodně o tom, jak se tady co a všechno dělá. Takže dneska si do toho dáme a začnu rovnou tím, že si tady tohle ty pink slimy přetvoříme na pink rock slimy. Protože přece jenom aspoň budeme mít ten rock plorp. A prostě vím o tom, že prostě ten rock plorp je daleko lepší, než jakoby mít jenom furt tady ty růžový. Přece jenom ty růžový jsou ty nejlevnější, co tady vůbec je. A vím, že prostě ty rock plorpy budou daleko lepší. Samozřejmě potom musíme tady toho tabíka s někým skřížit, ale ještě momentálně teda nevím, s kým bych ho asi křížil. Buď ho skřížím tady taky s těma růžovejma. Já mám dám asi najíst, co? Hoši, bych to úplně nějaký hladový. Nebo ho dám s někým jiným, ale ještě momentálně nevím, s kým ho asi tady nakřížím toho tabíka. Uvidíme ještě. Tak, pojď sem ty růžovej slime, co zde teďko blbneš. Samozřejmě já si potom ještě upgradenu i ty jejich farmičky. Protože chtěl bych si tady k tomu přidat i takovou tu věcičku, která vám jakoby dává automatický jídlo právě těm slimům a zároveň jim i bere právě ty plorpy, je to potom daleko lepší a jakoby nemusíte se skoro o to vůbec starat, což je prostě daleko lepší, že jo. No, nicméně, já tady prodám tyhle ty plorpy i tady tohohle tabíka. Mám 573, no to není vůbec špatný. No a proto tady máme dokonce ještě nějaký questy, já musím tyhle ty night slimy. Možná tyhle ty night slimy bychom mohli skřížit právě s těma tabíkama. To by možná mohlo být fajn, si myslím. Takže pokud je teďko někde najdu, tak je rychle někam šoupnu, ale já ještě musím ale zase uspůsobit tu klec do hajzlu. No dobře, tak já jdu tyhle ty slimy teďko nějak snad najít, pokud se tady mi to podaří je najít, teďka jsem už tady zase žerou něco. Tak já tady seberu možná ten pogo fruit, protože se mi to aspoň bude hodit. Okej, okay, to ještě seberem. Už tady byl? Mám fosforovýho slima, nice. To se hodí. Tady vezmu ten pogo fruit, nice. Pojďte hoši, no pojďte, nádhera. Jsem rád, že jste se mi tady krásně ukázali. Ještě se kouknu sem, jestli náhodou se mi tady, no asi se neukážu, ale tady máme teda pogo fruit. Ten aspoň vezmem. A budu na tom podle mě dobře, mám dokonce i tady nějaký ty kohouty, takže můžeme krmit právě ty tabíky, což je fajn. No a dobře, asi tam teda zajdem a jdeme teda tam hodit ty fosforové slimy, zároveň ty teda i nakrmíme. A bude to fajn? Schválně, já se rovnou kouknu, můžu si tohoto upgradeovat na Solar Shield, nebo potřebuji ten Solar Shield a zároveň i Airnet. Do HM 593 máme. No tak dobře, koupíme Airnet, protože oni by mi jinak ulítli, což prostě nechcete, že jo. A potom tady teda musíme někde vydělat nějaký ty coiny. To vůbec teda, ale nevím, jak uděláme. No, doufám, že mi tady fosforový neumřou. Tak jo, fosforový sem hodíme. Zrovna je nakrmíme. Vemte si to, tady ty pogo fruity. Ale tyhle ty fosforový mají hrozně rádi právě ty pogo fruity, takže to musím prostě furt tady házet. Hej, kdo by to sebral? Kde je ten plorp třetí boha? Nesně tato čičinka? A už je tady čičinka, nezdar. Tak, rovnou to sněs, vyhoď mi tabíkovský plorp a rovnou by to mohla... Jo, už to papá, no jo, už to papá. Mně se hrozně líbí prostě vidět, jak je takhle prostě uděláte, jakoby, na dvakrát, nevím, jak to mám prostě říct, že prostě uděláte z nich dva, tak prostě potom z toho máte double věci, že jo, to je prostě super. Já chci nakrmit ještě jednoho, hej. Tabíku lítající bože, můžeš se najíst.
tak se asi nenajíš. Tak mi to dej a já si to nechám. Dobře, já tady tyhle slepice tady budu muset ještě nechat. Protože já musím někde sehnat nějaký coiny, nebo nějaký ty plorpy. Vím, že těch plorpů je tady hrozně moc, takže... Oh, nazdar. Kde jsi se tady objevil jen tak? To tadyhle ty plorpy nejsou pro tebe, ty jsou moje. On mi to sebral. Ne sebral, dobrý. Moje plorpy. Nic nedostaneš. A tak dobře, no tak už to dostal. No, škoda. Jenom doufám, že se mi teď neobjeví nějaký ten rock slime, protože ještě nepotřebuji, aby se mi tady ty tarové objevovaly. No, kdybyste nevěděli, kdo to je tar, tak je to taková velká černá koule, která v podstatě žere a ničí úplně všechny jiný slimy. To prostě nechceme. To nechceme prostě, jo? Jako, já doufám, že se mi to nestane, že se mi ten tar tady objeví. Pokud jo, tak to bude pěkně naprto, musíme rychle vyhodit do moře. Což... Řekněme si, prostě, fakt jako, nechceme tohleto. Tak, mám teda růžový plorpy, já to tady jdu rovnou prodat. A musíme si tak fakt teda vydělat, no ne, ty fosforový já je prodám, ale mám 400 pádě, možná bych to rovnou mohl koupit. Airnet. Uvidíme, kolik to stojí, Solar Shield na Airnet. Solar Shield bych mohl koupit, už ho mám. Nice. Tím pádem mi neutečou a zároveň mi teda i neumřou, protože oni jsou hrozně náchylní na světlo. Což je teda super, já jsem spokojený. Dobrá, zkusím ještě nakrmit tady toho dalšího. Hoši, nakrmte se. Co? Pej ne, jo. Tak, dobře no, tak jak chcete no, jak chcete, nedám vám najíst, jdu zase dál. Jdu, musím teď nějak sehnat ty rock slimy, musím si právě nějak namnožit ty moje růžový, aby byly z nich ty rock slimové. Ale to nebude zase tak těžký, protože ty rock slimové se objevujou celkem blízko. Hele, slepice. Nice, ty berem. Hej, růžový ho nechcem. Rock slimové, co tak vím, tak se objevují hodně tady. Ale jenom to musím někde tady najít. Čuštáně. A tabík, nice. Tabík asi vezmem. Rockslimeové asi tady v tom místě nebudou tím pádem, když tady jsou objevou ty tabíci. To je na prd. No tabík asi jednoho vezmem, toho si aspoň můžeme zase namnožit. No ale ty rockslimy teda musím nejdřív najít. Tady moji hoši už jsou nějaký hladový, tak koukám, ty krásy, to se mi moc jako nelíbí. A hoši už mi tady ty krásy produkujou dvojnásobné věci, což já jsem celkem rád. A jako... Proč ne? Já to beru, ale hoši! Kam to lezeme, hoši? Vy máte hlad, co? Takže počkat. Hezky růžový slimové ke mně. To si ze mě děláte srandu, ty krásy. Vy tady žerete ty podělaný slepice. To se mi jako nelíbí, hele. Hoši, vraťte se zpátky. Tady se budou rovnou tyhle ty plorpy. Takže já ty slepice za chviličku asi budu muset stejně asi tyho tady jak sebrat. Ježišma, co to tady spolu dělaj? Víte vy, co mám na mysli? Ne, dělám si legraci. OK, já jdu rychle pro tadyhle ty tarpy. Ano, ty tarpy, ty plorty, bože můj, strávil si tam plet, všechno možný dohromady. Plorty, dobré. A já potřebuji nějaký jídlo, hele, pogo fruit, nice. Beru pogo fruit, můžu aspoň dát najíst těm růžovým, protože oni už tady hladovějí chudáci, ty kráso. Já jich mám hrozně moc tam, takže já jich samozřejmě budu muset asi potom i víc třičku ubrat. Možná hodíme asi do vody trošku za chvilku, protože jich tam je strašně moc. Dobře, hoši, napapejte se. Papejte, tady to máte všechno, jen jestli do syta. Tak, doufám, že jste spokojení. Už koukám, že už tady jste úplně všichni spokojení, což je fajn. Tak, sebereme všechno. A dobrá, tak já jsem sebral všechny slimy. Se ho dělat. Tak, dobrož, prodáme plorty rovnou, budu mít víc peněz. Good 355. A možná bych se mohl ještě kouknout, jestli si tady nemůžu aktivovat takovou tu věc, ten buď autofeeder, a nebo plort kolektor za pět, jo. Za pět, jo. No tak to ještě momentálně asi ne. A ten Airnet, nebo ten ta větší high wall si za 300 pádě. Jo, tak koupíme, aspoň nemůžou teda skákat jako kokosové. Já vás vyzraju, hoši. Jen nebojte. Dobré. Tím pádem, já jdu schánět teda ty modrý slimy, protože já právě potřebuju ty rock slimy k tomu, abych to teda nějak namnožil.
Jenom doufám, že je teda někde seženem. To bude celkem problém. Tady v té zóně jsem teda ještě nebyl. Teda ne tady v té hře, já jsem tady už normálně byl, že jo. Ale musím se tamhle nějak někam dostat. Ej, sakra. A já jsem přišel o všechny věci, na 100%. Do háje. To mě štve. Já jsem přišel o věci, boha. Ale dobrý, máme tady aspoň dostatek věcí, takže aspoň zároveň můžu jít momentálně teďko znovu tady nakrmit svoje krásné slimy. OK, good, mám celkem docela dost plorpů. No, plortů, spíš takhle to řeknu. A tím pádem bych to mohl rychle prodat. Fosforový, tabíkovský, nice, mám 493, což je už docela dost dobrý. A ještě mám docela dost pogofruitu a zároveň víc docela dost mrkví, takže já to tady ještě momentálně seberu. A mám takový jeden nápad, lidi. Jelikož já teda tady jsem teda získal právě strašně moc toho jídla, tak se vydáme za jedním takovým velkým slimem. Ten velký slime dovede to, že v podstatě on by nám měl dát nějaký speciální věci, pokud se nemýlím. Tady ten pogofruit je můj, ten mi nechte, díky. Dobře. Takže ten velký slime, lidi, on se nachází... Chviličku tam dojde, já nevím, se do ty pogofruity. On se nachází tady v těch místech někde. Hned tam zajdem. A jo, tady přesně, tamhle je ten velký slime, lidi. Vidíte ho? A my ho musíme prostě nakrmit. Jenom jsem zvědavý teda, kolik on toho sežer. Máme 20 mrkví a za chviličku bychom mohli mít i 20, no mám i 20 pogofruitů. Takže jdeme na to, lidi. Musíme to prostě do něj házet, dokovať on prostě nepukne. Čušte, jak on se furt zvětšuje. Ha, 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 už nechce. Nice. Puknul. A... Dobrý. V podstatě máme všechno hotový. A... Oh, klíček máme. Máme takovýhle klíček. To je ten klíček v podstatě. On nám dá možnost jít do jedné takové zóny. V podstatě ty zóny jsou po celé mapě. Když se koukneme na mapu, tak jakoby ta zóna nám vždycky odemkne další část mapy. Nevím, jak vám to teďko mám tady ukázat, ale konkrétně potom to uvidíte, až uvidíme takový velký dveře. Koukám, že ještě tamhle nahoře nějaká betna. OK, nice. No, vezmu nějaký ty pogofruity a získali jsme ještě nějaký coiny. Tak super. No, já jdu tady, tohle starou slepici momentálně nechci. Já jdu teda sehnat konečně ty modrý slimy. Počkej, co to je to? A, my jsme si odemkli tady tohleto. Nice. Nice, lidi, máme to odemčený. A, nazdar hochu, máme rock slima. Úžasný. Krása, jsem spokojený, že máme konečně rock slima. Ale musíme ještě jich sehnat celkem dost, takže já... Oh, tady je voda, jasný, to proto můžeme upgradeovat. Hoši, hoši, ke mně pojďte. Nice. Tady dokonce už jsou i ty... plorpy z těch rock slimů. Ale tady třeba bychom mohli ty plorpy z toho sebrat. OK. Dostatek, no máme asi všeho dostatek, já si myslím. No a můžeme se tím pádem vrátit asi zpátky na naší základnu. Protože toho máme tak akorát. Tam ještě máme jedno slime, počkejte, já ho seberu. Pojď sem. Nice. Chlapec hodnej. Tohleto. No dobré, tak půjdeme zpátky a jdeme si konečně křížit nějak ty slimy, aby byly konečně růžový rock slimové. OK, jsme tady a jdeme tam hodit. Hoši, máte tady nový kamarády. A vy? Si můžete vzít tady tyhle ty plorpy. No, plorty, já tomu říkám plorpy, já nevím, proč tomu říkám furt plorpy. Hej, nakrm se, nice. A ještě tady tyhle těm vám dám tady tyhle ty modrý. Že prosím, vemte si je. Díky. Jejda, on je venku, to jsem nechtěl. Tak, good, je tam. No a teďko už mi teda jenom zbývá hodit buď tady Airnet. A nebo hodit tam plort kolektor. Spíš ten kolektor já si tam asi hodím. Protože já ho můžu vždycky jenom zapnout a on to začne vysávat. Čušně na to. Zapneme to. A on to vysálo jeden plort. Tady koukám. Jeden tenhle ten růžovej. Hele, pojď sem ty, co se zase lezeš ven. Nice. Jenom si jeden tohleto. Nice. A jejda. Těch slepic je tady teďko nějak hodně. Možná bych je mohl trošičku vysát. A nakrmit s ním tady pár... Když má dokonce i ta stará slepice, tou starou slepicí tady nakrmíme. Nice.
Ještě tady těma sapičkama je nakrmíme, nice. Pohodka. Máme z toho další věci, že jo. No, a ty sapice tady možná asi nechám, aspoň normálně můžou popíhat mezi tím, že jo. Tak, nice. Zkusím ještě vysát další porty. Jsou tam nebo ne? Jenom jeden furt, jo, hej, to je pěkně trapný, jo, nevadí. Musíme tím pádem nakrmit, protože oni jsou celkem hladoví. Tak, tohle bychom měli. No a mě tak napadlo, že teďko, ještě že jsme teda od minule neudělali žádný ten questík, že jo. Koukneme se, tady máme nějaký questík. Získáme za to tady tyhle ty věci, 750 Kč, to je docela dost. Potřebujeme sehnat 12 rock slimeů a 7 růžových slimeů. OK. Fajn, růžový slimy, problém sehnat není. Spíš teda ty rock slimy bych měl teda asi někde sehnat, no ale tak to se někde seženem. 3, 4, 5, 6, 7, dobře, máme 7 těch slimů. A teď ty rock slimy, no. Musíme jít teda tím pádem dál. Dál než tady chodíme normálně. Což je konkrétně sem, hele, rock slime. Nice, pojď ke mně, pojď tatínkovi. My jsme mohli hrát dál, ty kráso. Rock slime, no zatím teda nemůžu najít nikde, tak asi půjdeme dál? Půjdeme dneska objevovat lidi. Wow, nejak. Wow, to jsem nechtěl udělat. Mě tady ubližuješ, kamaráde. Se jako nedovoluj. Oh, těch tabíků, ty kráso. To si děláš srandu. Těch tabíků tady. Wow, a rock slimeové tady vyskakujou. Já bych je teda takhle krásně sebral, protože je to velký nebezpečí, že by si tady objevil potom ty tarové. No, a tady vím, že vzadu je tady další takovejhle slime. Možná bych je mohl, no, tak dobře, ty sapice jsem do toho naházel. Ale, no, další sapičky tu nejsou. Při chickenů můžu do toho hodit, nebo ne? To nejde. To by musela ta sapice vyrůst, no, tak nevadí, no. Má jak si ty tabíci to trošku sežrali, no. Ale tady nějaký sapičky jsou, tak počkej, já schválně ty sapice seberu. A mohli bychom, no dobře, si bych to přímo sebral před očima. Nevadí, možná bychom ty sapice mohli sebrat a právě bychom je dali tam tomu velkému slimovi. Možná by to mohlo být fajn. Hoši, vy tady nějak skáčete furt, tady úplně blbnete, já vás nechápu, že vás to furt baví. Dobře, 12 rok slimů, já jich mám jenom 6, takže budu muset evidentně asi ještě se vydat na nějakou výpravu. Tady ty růžový můžeme vzít samozřejmě zase k sobě. Ještě mám 20 minut na to, abych to udělal, takže no, to si myslím, že dám úplně v klidu. Ty heny já si tady vezmu. A půjdeme tím teda nakrmit tím toho velkýho. Wow, tady si toho teda celkem nechali. Tady vezmu ještě ty heny, co tady ještě momentálně teda zůstaly od minule, protože byste je momentálně nechtěli sníst. A sebereme si ty plorpy. Tyhle ty plorty tady prodáme, tyhle ty plorty prodáme a fosforový taky. Dobrý, mám teda sapice s sebou a jdeme sehnat jak za prvý ty rokový slimy, tak zároveň jdeme i nakrmit tam toho velkýho. OK, jsme teda tady a jdeme na to. Začneme to tam do něj házet, že prostě jak chviličku tady bude úplně mimo. Děláš si ze mě legraci, ono mu to furt nestačí. On chce ještě víc. No to snad ne. To si děláte legraci. Tyjo, kde já mám sebrat ty slepice všechny? To si fakt děláte ze mě legraci, kde já ty slepice mám brát? Hrozný teďko s ním tady. Nicméně jsem tady sebral ty dvakrát Q-berry. To určitě potom využijeme, ale momentálně to tady asi využívat nebudu. Zatím momentálně to asi kašlu. A spíš mě teďko zajímá jenom, kde já můžu sebrat ty rock slimy, protože já furt je nemůžu najít. A pěkně mě to začíná štvát, abych se přiznal. Furt je tady nemůžu najít. Takový menší poznatek, já v podstatě v tom druhém světě, co mám, jakoby, jak jsem hrál jakoby za kamerou, tak tam ty tabíky skoro vůbec nemám. A mám tam právě furt jenom ty rock slimy. Tady mám furt jenom tabíky, ale nemám rock slimy, tak to je úplně hrozný. To si děláte legraci. Už mi tady dokonce zdrhají i tyhle ty velký. Dáte si ze mě legraci, vypadni tam, hej, pojď sem. Vlezeš si dovnitř, nebudeš vycházet ven. Jo, je ti to jasný? Počkej, Ernet, kolik stojí? 425, nazdar. Už nebudeš mi utíkat, žádný takový. OK, tabíky dáme sem. A necháme nakrmit právě těma
plortama, který tam momentálně jsou. Já jim doufám, že to teda snědí všechno. Dobrý, už to papaj. Cubery si musím někam uschovat. Ale momentálně teda nevím kam, já se asi hodím sem takhle. Protože vůbec nevím, jak to mám jinak uschovat. Sebereme stejně nějaký věci. A půjdeme teda asi krmit, protože přece jenom už je asi večer. Tak chtělo by to, tyto měsíci obří. Wow. Se celkem divím, jak je obří. No, nevadí. Tak jo, 17 pokofluitů, tady mám dokonce ještě nějakou mrkev, takže to taky seberem. Hoši se napapaj a půjdeme spát hezky. Protože ty rock slimy já tady nemůžu prostě najít. Tím pádem ani neudělám asi ani ten quest, což mě celkem docela štve. Protože už jsem se tady s tím celkem pitlal, no patlal, to jo, 15 minut ještě mám, no. Když možná bych se mohl přijít ještě kouknout, ale uvidím. Tak, tady to máte. Hezky se najeste, hoši. Hezky papejte. A pogofluji ti dám zase vám. Papejte, papejte, good, good, good. Ty kráso, těch tam je, těch plortů. Ty plorty potom musím to nějak... musíme nějak se sbírat. Já ještě možná dejte fosforový, hodím tady tomuhle. Oni přece jenom všichni nejsou furt ty fosforový. Tady jsou tyhle ty tabíkovský plorty. Počkej, fosforovej, kde mám nějakýho tabíka, tady máš. Nice. No a měl by být... kam jdeš? Žádný takový, chlapče. Já nemám Ernet. Já nemám Ernet? Nebo oni už se tam nevejdou. Podle mě už se tam nevejdou. Potřebuji větší... Do hajzlu, lidi! Tohle jsem přesně nechtěl, Activate, dělej, sbírej to. Dobrý, jdeme. Rychle to musím všechno prodat a musím koupit Ernet, protože už mi začíná, nebo ty větší stěny, 240 jenom, boha. To není moc dobrý, dabíkovský porty musíme prodat. Dělej, dabíky. Good, plorty, těch tady mám, tyjo. Nechci být prostej, ale mohl bych to klidně říct, ale to je asi jedno. Dobrý, 14 plortů od tabíků, to můžeme rychle prodat. Ty jsou za 32, to budu mít peněz jak nas. A ještě tady ty fosfory, 900 máme, nice. Tak pojď ke mně, kamaráde. Já si tě odnesu domů hezky. Tak. High walls. Možná bychom mohli dát i ten port kolektor za 5, jo. Dáme ho tam. Takže pojďme, hoši. Hezky se vrátíme do vašeho útulku. A bum, jste tam. Bum, jste tam. Ještě tady mám jednoho. A tady, já už tam tím pádem nebudu vůbec přidávat, protože ty kráso, je jich tam strašně moc. Vážně strašně moc. Port kolektor zapneme, tady taky zapneme ještě jako port kolektor. Wow, no, moc to není, ale... jako ujde. Tak, tohoto ještě seberu, nebo pokud ne, tak přijde, vám tady hodím ještě dva. Můžeš tam samozřejmě mít, že jo. Tak, nice. Lidi, co jsem to tady našel? Dalšího cápka, ten fosforovýho gorda. Dobře, tak v tom případě, jelikož jsme našli dalšího cápka, který ho můžeme nakrmit, tak ho budeme muset asi v příštím díle nakrmit. Teda pokud se mi podaří spíš nakrmit nejdřív tamtoho. Nicméně tady jsem získal, nebo našel jsem zónu, kde jsou zlí slimové, vidíte je, jak oni útočej. To je tím, že oni jsou hrozně hladoví a nikdo je nechtěl nakrmit. Nicméně, já tady mezi nimi krásně projdu. Oni chtějí celkem potom dost, takže já bych měl asi zdrhat. Dobrý. A vždycky tady na konci je další možnost, kam můžete jít. Já momentálně tady tudy asi chodit nebudu, protože mám dojem, že tady se skoro nikam nedostanu. Ale teďko jsem nedávno našel 4 ty rock slimy, takže mě stačí už sehnat jenom pouhý 2 rock slimy a můžeme udělat quest. Pokud se mi to teda podaří, prosím, já prostě chci najít ještě aspoň 2 rock slimy. Ale zatím se mi to teda vůbec nedaří, což je hrozný. Lidi, ještě jeden rock slime, oh my god.
Tady se furt objevují Rockslimeové, takže já tady musím asi furt asi čekat, nebo já nevím. Protože jeden Rockslime a mám hotovo. Prosím. Potřebuji jednoho podělaného malého Rockslima. Tohle mě tak triggeruje, že nemůžu najít boha. Jestli se bereme aspoň ty porty. Aspoň budu z toho bohatej trošičičku. No ale musím furt doufat. Ježiš, má čikedu, mám zase boha. Nechci. Takže schválně zkusím, sehnal jsem ještě dalších 5 slepic. Stejně to nejde. No dobře, no tak furt musím čekat, musím počkat na dalších pár dalších slepic. A pak ho teprve bude moct asi nakrmit a pořádně to konečně vyjde, praskne a bude z něho... Já nevím co, ale prostě získáme další klíček. No nicméně doufám v to, že se mi tady objeví další teda ten Rockslime, prosím. Jeden podělaný Rockslime. A neobjeví se. Tak jsme přišli o quest lidi no. Úžasný. Neuspěl jsem. Proč musí být svět tak krutej a musí mi prostě jeden chybět? To je hrozný, bože můj lidi, tohle to... Já nevím, co s tím mám sakra dělat, mě to fakt štve, že prostě mi chybí jeden jediný slime, jeden modrý slime prostě, to je tak hrozný, já tady jdu pro aspoň ty porty, abych se uklidnil. Nicméně lidi, já myslím, že pro dnešní videjko by to krásně stačilo, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti určitě hodte like, my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu a zatím čus!